Vítám vás na diskuzi se zástupci politických stran, která bude trvat zhruba hodinu a půl, na které se budeme bavit o věcech veskrze podobných, jako jsme se bavili loni, to znamená, jak to vypadá se situací ohledně konopí v České republice, ať už se jedná o legalizaci nebo o prodeje a vůbec obecně o situaci, která v České republice panuje. Jaká je politika vaší strany v oblasti drog se speciálně se zaměřením na konopí? Pane Pánku, váš předseda a europoslanec Petr Mach prohlásil, když je to pro vlastní potřebu, když z toho člověk něco vaří nebo když to používá místo cigaret jako drogu nebo alkohol, tak nevím, proč by mu v tom měl stát bránit. Cituju Petra Macha. Je to ve vaší straně obecný názor? Já vím, že to spektrum u vás je poměrně široké, vys například vaše spory s panem Hamplem. Je to opravdu to, co tady říkáte, názorem, který ve straně svobodných převažuje, anebo je to jenom jeden, řekněme, z menších směrů? No tak my ve straně máme i konzervativnější členy, kteří teda se staví proti, ale já mám pocit, že těch liberálů je tam víc a o programu rozhoduje republikový výbor, jehož jsem členem a právě jsem tam někdy před 2 týdny zaslal návrh na doplnění programu o plnou legalizaci a podle toho, jak jsem počítal hlasy, tak by to mělo na tom zasedání v červnu projít. Ale chtěl jsem jenom stručně reagovat na to, že právě to je to riziko toho, že teď teda se tady všichni vyslovili pro legalizaci a riziko je samozřejmě, že to bude fake legalizace, jako byla legalizace léčebného konopí. To znamená, že to bude tak přeregulováno, že v podstatě to zůstane dál nelegální. Takže obzvlášť, když se k tomu vyjadřuje tady politik ODS, která s tím nikdy neudělala nic, přestože ve sněmovně celá desetiletí, tak bych se obával právě legalizace nějaké, která bude více restrikcí než legalizací. Nejdřív dám tedy ještě slovo panu Pánkovi. No já jsem chtěl jenom rozvinout tady argument pana Trnky, že pan Humplík říkal, že to není pro ODS důležitý téma. V roce 2013 tady mám, že bylo nepodmíněně odsouzeno 553 lidí v souvislosti s trestníma činama, co se týká konopí. Z toho 12 za ten paragraf 287 podněcování, šíření či svádění ke zneužívání navykové látky. To by nás tady mohli dneska zatknout všechny. Pokud nás policie bude chtít šikanovat a zatýkat a soudy odsoudit, tak klidně můžou. A to není to prostě pravda, že to není důležitý téma. Jak je možný, že pokud se v growshopech prodává zboží, které je legální, které si ten člověk tady může legálně koupit, tak podle interpretace nějakého, řekněme, státního úředníka, protože policisté nejsou nic jiného než státní úředníci, je možné říct, z tohoto pohledu je to trestný čin a my vás za to zavřeme a znepříjemníme vás život. Poprosím opět každého z účastníků, začneme tentokrát odzadu od pana Pánka. No, jako k tomu se nedá říct nic moc navíc, než že to je prostě skandální porušení právního státu a je to jenom důsledek toho, že politici a policisti a soudci jenom pracují na tom, aby bylo co nejvíc trestných činů a co nejvíc zákonů a aby naše životy byly co nejvíc regulovaný. To dobře, a co byste s tím udělali? Co byste vy konkrétně s tím udělali teď? No tak pokud se bavíme o tom, že odsoudili tady pana Otýpku za něco, co ani není trestný čin, tak to se pak bavíme o tom, že o reformě soudnictví, že o reformě celého trestního řízení a to mnohonásobně přesahuje dnešní debatu o marihuaně, teda to bychom jako mohli na to mít seminář. Je to, proto tady neřeknu a neřeknu všem, legalizujme marihuanu a pojďme všichni pro to a kdo je proti, to je hajzlo, je to správně a to, protože mi to přijde prostě populistický, správně, vidíš, no. Já si myslím, že třeba pan Pánek by s vámi tady v tomto určitě nesouhlasil, protože mu to určitě nebude připadat populistické. Je to tak, pane Pánku? Tak samozřejmě, že mi to nepřipadá populistický, ale souhlasil bych s tím, že marihuana má být ve stejném režimu jako alkohol a cigarety, to znamená snížit i daně na cigarety a na alkohol. A díky ještě, pan Pánek. Tak já souhlasím s tím, že by to měla být hranice stejná jako u alkoholu, ale nejsem si jistý tím, že ta hranice má být 18 let. My máme tady výhodu v České republice, že v podstatě to nikdo nevymáhá, legální alkohol až od 18 let. A pouze pokud chce policie jenom někoho šikanovat, tak udělá nájezd na hospodu a šikanuje tam hospodskýho a ty lidi, kterým je třeba 16 let a
ale moc se to neděje, takže v tom nemáme moc velký problém. Ale samozřejmě každá prohibice, i ta prohibice do 18 let nebo do 21 let, má negativní důsledky, o kterých se tady dneska celou dobu bavíme. Takže ta hranice spíš si myslím, že by se měla snížit. Ostatně v Německu i v Belgii se může pivo a víno pít od 16 let a není důvod... A proč byste nemohl pít pivo od 16? Proč ne? No tak vidíte? V zásadě už všechno bylo řečené, souhlasím s tím, že lepší je samopěstování než nic, ale lepší je koupit si to od profíka, stejně jako si kupujeme chleba většinou od profíku a nepečeme si ho sami doma. Mezinárodní smlouvy, to je sice relevantní námitka, nicméně ve Spojených státech legalizovali marihuanu už 4 státy a tam je to, ty Spojené státy jsou vázaný těma samýma mezinárodníma smlouvama a navíc je marihuana pořád nelegální na federální úrovni a zatím teda na ně nikdo netlačí. Takže je to relevantní, ale vypadá to, že to by nám prošlo. Jestli vyjmout konopí z těch předpisů, to já si myslím, že by byl ten jako základ, dobrý první krok, protože přece jenom prevalence marihuany je oproti ostatním drogám mnohem vyšší, takže to by vyřešilo spoustu těch problémů. A na poznámku, jestli by se neměla dotovat marihuana místo řepky, tak to je originální poznámka, třeba to lidovci prosadí ve vládě. Bylo by to krásné a myslím si, že cesta by byla v okamžiku, kdyby se výtažek z konopí přidával do benzínu jakožto aditivu, jako místo řepky, jako takové. Tak otázka přímo na tělo. Já musím říct, že souhlasím s tím je mi to blízký, že tady pan Bartoš říká, že zakládá Cannabis Social Club, nebo že Piráti zakládají a snaží se prostě najít si tu cestičku skrz ty zákony a tomu já fandím a samozřejmě tyhle ty iniciativy vznikají jenom proto, že jsou tady zákony, se kterýma lidi nesouhlasí a snaží se nějak si najít tu svoji cestičku. Proč nejsme Piráti? No, máme na některé věci jiný názory, ale viděl jsem vás v Evropském parlamentu a tam jsme se docela rozuměli jako Svobodní a Piráti. Vstoupili jsme v kontakt s pirátskou europoslankyní, takže můžeme navázat dobrou spolupráci. Teď to dostaneš, počkej. Vajíčka! Když je tady to místo, tak já ho teda obsadím jako správný pirát, prostě přepadnu. Já jsem samozřejmě byl v Evropském parlamentu, ale ty blbečky tam vůbec jako nechci ani vidět, já bych to zrušil. My jsme tady dost chytrý na to, aby jsme si vládli sami. Já si říkám, že vím, jaký jabko mi chutná a která brambora je špatná. Mluvíte jako pravej svobodnej, děkuji. Protože svobodnej může být jen pirát. A nerad to opakuju, nerad se opakuji, ano. Jak je to, pane Pánku, když byste měl děti, dal byste si s nima jointa? Já teda jointy nekouřím ani cigarety, ale pokud moje dítě nějaký budoucí by chtělo si zakouřit jointa, tak já bych si nedal problém, ale asi bych si dal pivo, nebo já nevím, třeba mě přesvědčí moje dítě to budoucí, že mám taky kouřit marihuanu, nemám si žádný problém. Děkuju moc, díky. A pana Pánka jako úplně na závěr. Já bych závěrem chtěl jenom poděkovat Pirátům a tady panu doktoru Bartošovi za to, že jsme se tady dneska mohli sejít a chtěl bych, vzhledem k tomu, že jsme na politické akci, tak bych chtěl teda vyjádřit nějaký apel na to, abychom teda volili strany, nebo politiky, které se zasazují za legalizaci. Dneska jsme to tady možná sice všichni, ale vzpomeňte si, že strana, co měla za kandidáta na prezidenta chlápka s čírem, nás vyhnala z parukářky, protože se jim nelíbila tahle akce, že jo?